Sam tady padlo. Co ty tady děláš? No jdu natáčet vlog. Ne, já tady natáčím vlog. Ne, co kecáš, dítě, já jsem tady měl dneska natáčet. Já tady natáčím vlog. Sam tady je padlo a vítám vás u historický čtvrtýho klasik vlogu. Zase vydám až o víkendu. Minulý týden jsem byl bohužel nemocný, takže jsem neměl ani čas, ani náladu na to dělat vůbec nějaký videa. Takže se to zase všechno budu snažit dohnat teďka. První věc, o který bych chtěl mluvit, je, že jsem nedávno koukal na svůj starý kanál Josef Pádlo, kde jsem ještě používal normálně tuhle přezdívku. Koukal jsem, jestli tam náhodou mě nezbude nějaký starý videa prostě nebo něco takového. A normálně jsem se nestačil divit. Bylo mě tam jedno jediný video, a to ještě ze střední školy, kdy jsem dělal tutoriál na nějakou věc z ASPčka pro lidi z druhé skupiny, který to neuměli, tak aby se to podle toho naučili. Úplně jsem valil v oči, když jsem viděl, že na tom videu je někde 1000, skoro 200 shlídnutí a že ten kanál má 30 odběratelů. Kdo by sakra chtěl odebírat člověka, který má jenom jedno jediný video? Já to úplně nechápu. A taky nechápu, proč to má takovou sledovanost, když tam je ještě popisek pro lamy z druhé skupiny, který nedávají pozor na hodině. Ale tak třeba to nějakým lidem pomohlo, no? A v souvislosti s tím mě napadla jedna taková věc, že kdybych někdy dělal videotutoriály, tak je budu dát právě tady na ten kanál, aby se mi nepletli do mý ostatní tvorby mezi vlogy, let's play. Pak tu mám další takovou novinku. Spustil jsem novej web na adrese richardfelkl.net. Sice tam už předtím běželo něco jiného, ale to bohužel jsem nějak nestihl dokončit. A minulý týden jsem celý týden pracoval na tomhletom novém webu, na novém designu, na funkcích, které tam jsou, a myslím si, že se mi to docela povedlo. Najdete tam sekci videa, kde jsou všechny videa, které jsem zatím publikoval na YouTube. Pak jsem tam založil blog, kde budu psát články obecně ze světa internetu, počítačů, YouTube a všeho tak možného dohromady. Pak tam najdete programování a design. V těchto sekcích se budu věnovat tutoriálům, jak udělat něco jednoduchého ve Photoshopu, jak udělat něco na web a takovýhle podobné věci. Budou to věci pro začátečníky, takže si myslím, že by to měl zvládnout každý průměrně inteligentní člověk. A nakonec tam je fotogalerie, kde budu zveřejňovat všechny své fotky, které uznám za vhodné. V tuhle chvíli, když tohle video natáčím, tak ten web tam ještě není, ale když už to bude na YouTube a vy se na to budete dívat, tak ten web tam už určitě bude. A k tomu všemu navíc jsem si ještě založil facebookovou stránku. Odkaz najdete dole pod videem v popisku, takže na něj nezapomeňte kliknout. A jestli se vám líbí moje videa a obecně moje tvorba, tak tam nezapomeňte dát like. A budu tam zveřejňovat všechno možné od videí přes články z blogu a tak podobně. Bude to vlastně taková sociální kopie toho mýho webu. Tak a teď přijde pro mě nejzajímavější část tohohle videa. Na internetu jsem objevil video, kde nějaký týpek z Ukrajiny Coca-Colou vyčistil svůj rezatej nárazník na Nivě. Na krátkej sestřích tohohle videa se můžete podívat tady za mnou. Link na celý video je v popisku, takže se mě neptejte, kde jsem ho vzal. Normálně jsem tomu nemohl uvěřit, že tohle to jde. Takže co jiného by mě nenapadlo, než abych to vyzkoušel sám. A jak to dopadlo, tak na to se můžete podívat právě teď. OK, takže jdem to zkusit. Mám tady takovouhle část ze Spartaka, je to kus palubovky chromovaný, rozjetá je kočka, jak vidíte. Tak, připravil jsem si k tomu houbičku, skleničku, aby se mě líp operovalo s tou kolou a samozřejmě kolu. Takže první, co uděláme, si přelejeme kolu do skleničky. Ještě úplně nová. Tak za šroubem, aby se nám to nevědělo. A jdem to teda polejit. Vypadá to, že to s tím nějak reaguje, protože je to celkem hezký pění. Naleju si to i sem, abych to v tom mohl pak vyválet.
Uvidíme, jestli nám ta kola tu res opravdu odstraní, jak to má ten týpek na tom videu. Takže beru hlubičku. Tak zkusíme ještě druhou stranu, kde ty rzy není tolik. Zkusíme to tam nalejt. A uvidíme, jestli nám to fakt pomůže. Možná občas nebudu vidět, protože se snažím, aby ten záběr byl co nejvíc do těchto těch míst. No, takže jak můžete vidět, budu se to snažit dát nějak blíž. Jak můžete vidět, něco to možná určitě pomohlo, ale nezdá se mi, že by prostě ten rez z toho nějak extra šel dolů. Spíš prostě si myslím, že nějakým tím odrezovačem nebo silichromem nebo takovou nějakou srandou by to šlo určitě líp. Takže nevím, co on tam měl zarez na tom autě, nebo jestli si do ty koly nepřidal trošku nějaký srandy, aby mu to šlo líp a mohl si udělat cool video na internetu. Tady prostě vidíte, že to není až tak moc pravda, ani tady ty rzy, jak bylo podstatně míň, tak jí to skoro vůbec nesundalo. Takže kola na rez nepomáhá. Takže vidíte, že je to opravdu blbost. Takhle krásně rez nejde vyčistit, můžete se sami podívat, že to zaostří. Takhle vidíte, že to je stejně celý od rzy hnědý a ta rez toho prostě nepůjde vyčistit. A ještě ke všemu to strašně lepí, takže si myslím, že je to dost nepraktický. Tak došlo i na konec tohohle videa, já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte nechat like, pokud ne, teď dislike. Každopádně pište komentáře, píšete jich tam strašně málo. Skoro vůbec nic se od vás nedozvím, takže koukejte psát, ať vím, co si o tom myslíte. Takže já se s vámi loučím. Co ty tady děláš? Ne, já tady natáčím vlog. Jak to má být? Nejdete tam sexy vid... Ne, sexy videa, ty vole. Najdete tam v sekci videa. To